některých nožů od pana Toda Rexforda byla ukončena výroba, naopak se objevují nové. To je takovej přirozený cyklus u Zero Tolerance. Ten základní tvar u nožů pana Rexforda je dost signifikantní a snadno rozeznatelný. Taky celkem rád používá otvory ve střenkách. Zero se začíná ustalovat pomalu na oceli S35VN. Asi bude opravdu dobrá. Já jsem přiznám, že jsem ještě neměl vůbec možnost ji vyzkoušet. Já nepochybuji o jejich skvělých vlastnostech, když vlastně ti nejvýznamnější výrobci jako Spyderco, Zero Tolerance a další tuhletu ocel v tak hojné míře používají. Používají i čínští výrobci jako Kaiser a ostatní. Je tady ten prvek, který mám rád, ten zapuštěný šestiúhelník, tu hlavu šroubu do střenky. To je velice šikovný, široká krytka čepu. Tentokrát žádný barevný výstřelky, jak jsme už u Zero Tolerance poslední dobou zvyklí. Skvělý chod. Musím pochválit. Ten zajímavý výřez na tom. Ten oblouček na tom flipru. Nevím, co tady opře. Je to krásný kousek. Nádherně padne do ruky.